videa. Moje jméno je Dangus a dneska si zahrajeme Brookhaven. Takže jdeme na to. Kdo seš? Kámo, jsem doma. Jo, tak teď krásel ze školy, ty jo, úplně. Že bych na toho Django sledal nějaký ty pranky? Mohl bych. Tak já jdu na komp. Tak on kapal na komp a já mu zavolám, jako že jsem pizza a že jsem venku. Tak jo. Se mi zavolej. Halo? Dobrý den, tady ta pizza pro vás připravená. A kde? Dole u vás. No tak já jdu. Doufám, že mi tady nikdy nepranku. Teďka jsme najít tu pizzu. Jo, dobrý den, pane. Dobrý den, já vám tady dám pizzu. Bude to 9 000. Pizza stojí 150, ty debile. No tak, no to je jedno. Tak. A bude to pizza pro Djongosovou mámu. Jo, tak na skle. Na skle. A ty peníze? Jo, tady máte. No, máš štěstí. Na skranu. Na skle. Ty doufám, že tam něco ty pizza je. Tam něco bude? To nic není. Tady na mě udělal prank. Ty vole, kdo to byl? Držíš druhý prank. Druhý prank. A to mám tady připravený, takže to bude takhle, že já zavolám mamce, jak přijde ke mně domů a tam ji uvězním a ona se nevrátí. Jo, tak to bude dobrý prank. Halo, synu. Djongosová mámo, No. přijdeš ke mně domů? Jo, přijdu. Co za chvilku tam, ahoj. Ahoj. Je, čau. Tak pojď, já ti to něco to. Tak. Hele, tady zůstaň, jo? Tady koukej, tady máš nový obyvák, tady máš zapalový dům, tady můžeš bydlet, ty krabice vážně. A tady je moje ferej, na to nešáhneš. A tady můžeš chrápat, no. Ale nech toho. Tam můžeš chrápat, tak čau, jo, díky. No, je tak blbá. Ty kapto, Kde je máma? Co je? Co je? Džungosy? No. Teďka můžu jít k vám? Jo, pojď. Jdu. Džungosy, kde je tvoje máma? Nevím. Kam tady měla být? Hej, Dangosi, jestli nemáš ty něco za huben. Já ne. To přestaň. Já nemám nic. Tak já se jdu tam podívat, jo? Někde k tobě domů. Když ne. Ne, nechod tam. Luk, ale já ti něco udělám, jo? Hele, pojď sem, Lukáš, hej, pojď sem. Hele, půjdeš k sobě domů a já ti pozvu mamku, jo? Ne. Čau. Jdu tam. Aha, já to nemůžu odemknout. Vypadni. Mám zaknutý, mám klíče a tam, ty nevíš, kolika se jako budeš bát, jo? Už. Ale bacha, brácho. Já bych... Můžeš už sakra vypadnout. Ježiš, au. Mě to nebolí. Ježiš, au. Nebolí. Ježiš, au, ale jen jednou. Já pokoj. Aspoň, že mám ty klíče. Já jsem tě vzal. No, jak můžeš odemknout? Jako že jsem odemknout. Ty jsi ukradl mámu. Ne, ty ke mně přišla, fakt. Přísahám, ke mně přišla. Ty jako budeš dělat ze sebe debila. Ke mně přišla, fakt. Dej si ze mě zadní planku. Nedělám. Nevěřím ti, čau. Třetí prank. To jsem si mi docela trošku povedl. Ta Djungosová mámo, vypadni už. Čau. Nazdar. Tak, jaký to má další prank? Já se to vyknu za věc, teda a přijdu tam a řeknu, dej mi všechny peníze. Jo, tak to bude hustý, kámo. Tak to beru. Tak, už jsem tady. Že jako jdeš dovnitř. Já jsem moc nejvíc tam ten. Jako budeš jako řesníkovat? Mhm. Pak já ti se zadu jako trefím. Komu tady to není? No se vám můžu. Tak jo, už tam jdu. Na toho Django se mnou ani napadnu ho a zabiju. Už ho nesnáším, jako ho mě chce ten prankoval.
Teď to bude dobrý prank, vykradu mu safe. Telefon si schováme. Vemu si bombu a jdu na to. Ahoj. Čau. Lehni. Au. Hej, brácho, myslíš si, že se tady na mě vyzráš? Skončil v nemocnici. Co se stalo? Což pohodě. Kdo seš? Tvůj brácha, Čongos. Kde to jsem? Tak jak řekneš. Ale mějte se dnešního videa a Dneska, takže čuste kluci, dneska, takže čuste holky a kluci, dneska už to ukončíme. Doufám, že se vám toto video líbilo, zanechte tak aspoň 5 lajků nebo 10 lajků, jednoho z toho vyberte si a dejte tady mému bráškovi odběr a mě taky, jak docílíme těch 10 000 odběratelů. Tak čau.